Nejstarším oddělením, které domov svatého Josefa má, je oddělení zdravotní. Jako jediné není sociální službou, ale zdravotnickým zařízením. Z hlediska zákona je pobyt na zdravotním oddělení totéž jako pobyt na lůžkách následné péče, proto pacient musí do 8 dnů hospitalizaci nahlásit příslušnému pracovnímu úřadu. Pacienti zde nehradí úkony, ale jen zvýšené náklady zdravotní péče. Každý na tyto náklady přispívá podle výše svého příjmu. Příjmy je při hospitalizaci třeba doložit buď kopií sdělení příslušného úřadu, kopií složenky z poslední doby, nebo jen částí výpisu z účtu. U těchto nákladů zohledňujeme okamžitou výši příjmu pacienta. Jako jediné zařízení má zdravotní oddělení 20 let kromě ošetřovatelů, sanitářů, všeobecných, praktických a rehabilitačních sester k dispozici také svou lékařku, která každý den provádí vizity všech pacientů. Pacienti jsou každý den vysazováni na vozík a mají svůj program.